Kdo nám přijede, protože občas nějaká posádka má třeba ještě problémy, něco řeší, takže tady to sedí, mělo přijet startovní číslo a je tady ta další rodinná posádka, ale tentokrát sourozenecká, Petr Krajča, Jaroslav Krajča, za volantem další škodovky, postavené originální. Kdy to závodil naposledy v nějakých těch původních, je to původní nějaká závodnička z 80. let, anebo to bylo postavené až později? Ne, to postavené později. Jezdíte s bratrem o 6 roku starší, jestli se nepletu. Jak jdete poslouchat? Je to logičtější, když vy řídíte a starší bratr vás naviguje a vy ho posloucháte, než kdyby to bylo naopak? A nebo jste experimentovali s tím prohozením, že byste se prohodili? Tak bratr se tam dostal náhodou, protože Mitfara a jiná pospíšil, kdyby byl a bude ještě. Takže dobré je to s bratrem mají. Blbá říkat, že to není dobré, když sedíte, nebo když tady stojí vedle, tak se tam jeho, možná je starší, že bude odvážnější, jak to je závodit s bratrem, do jaké míry poslouchat, do jaké míry mu říkáte, co a jak, kde ubrat, kde naopak to podržet. Případně ta otázka, kterou jsem naznačil, jestli jste si to nechtěli prohodit ty sedačky. Tak prohodit v žádném případě, protože brácha jezdí výborně, dlouho je vyježděný, je v pořádku, jezdí výborně. Spolupráce klape na velmi dobré úrovni, myslím, že není žádný problém. Už jezdíme celkem dobré časy, diktát dobře napsaný, jezdí velmi dobře, poslouchá, to je důležité. Snažím se už teď konečně trošku popohnat, ale už je to asi několikrát na hraně, což možná potvrdil trošku Výškov, ale chceme stále se držet ve špice, na špici třídy.